budeme na nějaký počasí přímo z Sicílie, jsem pochopil, že ho vlítěl nějaký. Ale to se mění tak rychle. A to je z jedných druhých celů. Pepa Ulička. Čau, Lukáši. Jsem ty tady, z Trakuzy jedeš taky? Hele, pokračuje. To byl záběr jen z kavárny. Lise, livový list typoval. Tohle dívejte, to je hřebenový převod. Jaký? Hřebenový převod. Jo. Tsky. Vypuč mi nohu. Resta. No tak zrovna tak napáčím, Pavle. Ne,
Tak takovýhle byteček jsme si pronajmuli. Asi za 10 euro na každýho. Takže neuvěřitelný. Paráda. O tu myč, ty vole, teď to natáčím. Ty vole. Já to vystřihnu, nevolej. A tady jsou kola. V pohodě, a to tady má. Takže to půjde se mnou vyprávě. Ty vole, teď mi někam otvírat.